vítali u dalšího videjka ze Simpsonů. Opět Simpsoní, jak jinak. Takže, tohle ještě je trošku starší, je to z druhé části eventu, nebo z třetí? Teď už nevím. Každopádně, tady je tady tenhle týpek, ten a.k.a. Jackson. Stojí 150, do konformetru nepřidává vůbec nic, jen jde uplatnit v eventu, takže nemyslím si, že to je dobrá koupě, stejně tak jako ten LT Smash, ten ani nejde do eventu uplatnit. Tak, dále tu byla tato budova, tu jsme už ostatně postavili, tady jsem si zkoušel sválně, kolik donutů jsem schopný nazbírat za splnění té druhé části eventu. Takže pak si to můžete spočítat. Tady, jo, jinak tady máme další nabídku z valutu s tímhletím typkem. Za 110 prakticky, ta bouda ještě přidává něco do konformetru, ty nevím kolik, ale jestli 2,25, jo, 2,25, takže to je celkem dobrý kauf a hlavně postava navíc, jo. Takže šup s ním tady, bum, bum. 40 naspátek a máme tady Chestra Dupree, což je ze série, nebo respektive z kolekce Hibbert Family. Tak, to je tohle, tady máme další bonusové donuty za tu druhou část eventu. Tady pak byl Gil s nějakou nabídkou, přišel s nabídkou tady tyhle borky, plus ještě tady tyhle ty věci byly s tím, že tyhle ty zdi se tady mohly dál craftit. Každopádně za 185 nic moc, protože tady byla jenom jedna věc, co přidávala snad 1,25 nebo 2,25 do konformetru, což je o ničem za tuhle tu cenu, takže to jsem nekupoval. Hlavně když si vzpomínáte, když jsme měli ten letecký event, to byl, jak jsme kupovali ty tři nerdy, tak ti tři nerdové byli za 195, takže tři postavy za 195 oproti tomuhle, jo, takže nothing special. Takže tady je další nabídka, co zase se ještě v souvislosti s tou Homer Palouzou otevřela. No, tohle vypadá celkem komicky, ale přidává to 0,75 do konformetru, což se nám vůbec nehodí. Pak tady je další nabídka, Prizeland Statue, 0,50 do konformetru, taky o ničem. Tady jsem měl v denní výzvě zase tenhle Mystery Box, a hádejte, co vypadlo z Mystery Boxů. Tady tato blbůstka. Tak, tady každopádně se objevil kostým pro Krustyho za 50 donutů. Nevím, jestli má premiové úkoly nebo nemá, ale každopádně nekupoval jsem ho, protože k čemu je kostým, že jo. Dále, tady vidíte, že už jsem získal tu Aliašku Nebrasku. Hodil jsem ji do storage, neboli do inventáře. Takže jsem ji vyhodil z toho a Aliaška Nebraska je na světě. Tak, tady máme další bonusové donuty. Tady je další nějaké budovy, ale jak říkám, zase to nestojí za to. Další bonusové donuty. A tady je další nabídka z valutů. Tady z toho nic prakticky do konformetrů všechny ty věci něco přidávají, ale ne tak, aby se nám to vyplatilo, takže z toho jsem nic nekoupil. A tady je Camp Krusty, což je kostým pro Barta a plus budova. Každopádně do konformetru to nepřidává nic, takže jsem se rozhodl, že to nekoupím. Protože, jak říkám, první sbírám postavy, až pak nějaké debilní kostýmy a tyhle ty věci. Tak, z třetí části bonu eventu sem přišla tady ta nabídka a to je Alcatraz Mansion. Stejně jako ty ostatní postavy, je to sice premiová postava, ale ta budova nepřidává nic do konformetru, takže za 150 je to příliš drahé. Ale každopádně JG Bundle za 225 se slevou 75. Ještě se k tomu vrátíme. Tak, tohle už je třetí část eventu, kdy v třetí části byla Hip-Hop Stage, kam můžete zase posílat postavy, že jo? Pak další dílek Země zadarmo, nějaká budova, kostým pro Barta, ten vypadá celkem kruto přísně, 600 festivalových tiketů a nevím, jestli je to postava, ale asi to bude spíš kostým pro Kletuse a Monster Truck k tomu. Tak, takhle vypadá už ta Hip-Hop Stage. No, a jak jsem říkal, vrátíme se tady k téhle nabídce. Přemýšlel jsem v tom eventu stejně, kromě tady těch postav,
které nepřijdeme ani do konformetru, nic není. Takže jsem se rozhodl prostě, že když si to odečtete tu slevu, tak tohle stojí 150, máte k tomu budovu, máte k tomu 2,25 do konformetru a ještě plus máte k tomu postavu. Takže jsem si řekl, že proč ne? Bum, bum, 75 a JG je na světě. Tak. JG je na světě. S tím samozřejmě i Gosius, který je NPCčkem. Každopádně, když chcete schovat Gosiuse, já jsem ho chtěl schovat, protože NPCčka kromě oblíbených nemá venku, tak musíte schovat i tu postavu a tu budovu. Takže to je na prd. Jsou vlastně součástí kolekce The Great Fatsby. A jak vidíte, 2,25 přidává tady tenhle ten bazének s tou lodičkou. Takhle to vypadá. Má to fakt vymazlené, no. Fakt vymazlené. Tak, pak se tady objevila další tato budova. Jak vidíte, nepřidává vůbec nic, takže vůbec se tím není třeba zaobírat. Tady už vidíte Raping Bark, kostým, který jsem dostal pro toho Barta z toho pokroku. A to už je konec. Každopádně teď čekám na poslední část, nebo poslední odměnu z eventu, což je ten manažer Kletus. A ještě bych to viděl na to, že si koupíme Oťase. Oťase s tím jeho kostýmkem a autobusem. I když nevím, jestli něco přidává, nebo nepřidává do konformetru. To nevím, to si teď nejsem jistý, ale každopádně je to základní postava, takže je dobré ho mít. Takže to je všechno, doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se příště u dalšího pokračování. Tak, ahoj.